Tohle ti to nechal. Nesežer to, bude se ti to hodit. Co tím myslíš? Přesně to, co jsem řekl. A co jsi řekl? Prosil jsem, aby si to nesežral. Nejsem tak nenážraný, jak si myslíš. Drž zobák. Já zdrhám. Tě péro a nesežer to. Čauky hošku, já jsem velký hodný habitafil. Já se tě nebojím. Já tebe jo, máš hodně velký a ostrý zoubky. Miluju si je. To jo. Jsem sice tvrdák, umím zhasnout svíčku prstama, ale zuby mám menší. Kdo jsme? Nevím. A vy? Tak ty jsi viděl upoutávku, že jo? Je právě tolik, kolik je. Datum není důležité, místo taky ne. Nedůležité? A co je důležité? No, to mě taky zajímalo. No, řeknu ti to asi takhle. Už ví Slim, co pak je to garáž? A pokud jde o takzvaný plán tady pána z televize, Batmanova pravomoc nikde nekončí, najde si ho a vymáčkne to z něj. Čupaninu poznám na první pohled. Co navrhuješ? To je prosté, je třeba zabít Batmana. Když je to tak prosté, proč si ho ještě nezabil? Ani šílený kuře zadarmo nehrabe. Kolik za to chceš? Půlku. Jseš blázen. Ne, to nejsem. Jestli to nevyřešíme sami a rychle, chudák pan Gamble už nebude mít brzo ani kilo pro babičku. Už mám toho šest. Ale, a nechceme, aby nám to vybuchly emoce. Myslíš, že nás obereš a projde ti to? Já. Nechám rozhlásit 500 táců za mrtvýho šaška, 1 000 000 za živýho, který ho naučím, jak se chovat. Dobře, tak víte co? Zavolejte mi hold, až to začnete brát trochu víc vážně. Tady máte vizitku.